Jsem rád, že tady jste. Škoda, že tady nemohl být nějaký skutečný odborník, že jsem tady v jakémsi zastoupení. A já vám předvedu, jak jsem se tou problematikou pokusil teda nějak prokousat. A můžu se věnovat v podstatě dvěma skupinám. Jednak novějším antikoagulancím a jednak lékům, které ovlivňují cukrovku, ale mají právě potenciál ovlivnit i další onemocnění nefrologie. Až tak mnoho nových preparátů nenabízí. Na druhou stranu možná, že by se teda hovořit o nových monoklonálních protilátkách, nových lécích na ovlivňování kália, nových vazačích kália ve střevě a podobně, ale myslím si, že to asi je mimo rámec tohoto semináře. Jenom pro milovníky zkratek, těch zkratek, které se týkají teda nových antikoagulancí, je celá řada, tak jenom abychom se v té literatuře orientovali, tak tady jsou uvedeny některé z těch zkratek a jejich vysvětlení. A proč vlastně bychom se i v nefrologii měli novými antikoagulancemi zabývat, proč bychom je měli indikovat. Warfarin je sice lék starý a vyzkoušený, ale má obrovské množství interakcí. V literatuře se uvádí asi 300 těch klinicky závažných a jeden odborník na farmakokinetiku před 25 lety sděloval na kongresu, který byl teda úplně o jiném tématu, že warfarin by lék, který by FDA neschválil, kdyby byl nějaký alternativní jiný lék, vzhledem k tomu, jak má komplikované dávkování a komplikované sledování. Warfarin ovšem může také vést akceleraci vaskulárních kalcifikací, teda zvláště médie, a vaskulární kalcifikace je jednoznačně spojena s vyšší mortalitou kardiovaskulární, takže látky, které ovlivňují kalcifikaci médie, by byly výhodné. Warfarin totiž vede k blokování funkce matrix GLA proteinu, který teda brání vaskulárním kalcifikacím. A warfarin je známý rizikový faktor kalcifilaxe. A potom samozřejmě bylo před řadou let zklamání z léčby warfarinem při fibrilaci síní u pacientů s pokročilou chronickým onemocněním ledvin, takže hledají se nějaké nové jiné postupy, které by warfarin v tomto směru mohly nahradit. Jak warfarin akceleruje tu tu stěnu cévní, může ukázat tato studie. To studie je poměrně zajímavá. Vychází z retrospektivního hodnocení mamografických snímků a za rok při podávání warfarin třikrát zvýšil ten index vaskulárních kalcifikací. Pokud se používala jiná antikoagulancia, tak to skóre vaskulární kalcifikací nebylo jiné než v kontrolní skupině. A je zajímavé, že z toho souboru bylo možno vybrat teda pár nemocných, u kterých byl warfarin nejdřív nasazen a potom jeho léčba byla ukončena a ty kalcifikace do značné míry regredovaly. A v klinických jiných studiích se to ovšem nepodařilo. Warfarin býval v těch studiích vysazován a nahrazen DOACy a byla prováděna i suplementace K vitamínem, ale bez úspěchu na progresi kalcifikace. Warfarin může způsobit i kalcifilaxi u neuremických nemocných. Je to vzácné, jsou popsány pouze desítky případů. A tady je jedno varování z novozélandského systému zdravotních informací, že pacienti léčení warfarinem měli být instruováni, že pokud se u nich objeví nějaké vředové léze, podezřelé, měli by to ohlásit a konzultovat to se svým lékařem, protože by mohlo jít o počínající kalcifilaxi. Když se podíváme do těch našich nefrologických doporučení, které se týkají těch novějších antikoagulancí, tak se dozvíme, že u glomerulárních onemocnění, třeba u nefrotického syndromu, nejsou nová antikoagulance doporučována.
A standardní postup je podávání varfarínu. Jiná naše nefrologická doporučení vůbec teda o novějších antikoagulancích v podstatě nehovoří. Tato doporučení jsou teda sice zcela nová, ale i v těch doporučeních je možné najít chyby. Například, že dabigatran se vylučuje renálně pouze ze 7%, což je teda špatná informace i v těch jaksi nejvýznamnějších doporučeních v nefrologii. Snažil jsem se v literatuře najít nějaká data týkající se novějších antikoagulancí. Tohle je studie, která je vlastně metaanalýzou, je zhruba 3 roky stará a tam teda v té metaanalýze vyšlo, že pacienti s počínajícím chronickým onemocněním ledvin mají z DOACu profit a ti, co mají pokročilé onemocnění ledvin, tak těch dat je příliš málo na to, aby se udělali nějaké definitivní závěry. Řekl bych, že velkým zklamáním, pokud jde o DOACy, je indikace antikoagulace při fibrilaci síní. Tam to vychází asi tak, že apixaban, který vychází nejlíp, je stejně výhodný, jako nepodávat žádná antikoagulance, a všechny ostatní další postupy ukazovaly teda to, že neléčit je asi ten nejlepší postup. Jde ovšem o preventivní podávání antikoagulace u pacientů s fibrilací síní. Pokud jde o transplantologii, taky se tím zabývají pouze jednotlivé studie, které teda, řekl bych, nevedou k žádným jasným závěrům, a DOACy jsou v podstatě léky, které teda se ukazují být bezpečné a relativně snadno podávané, ale do doporučení se teda DOACy nedostaly. To byla skupina pacientů s fibrilací síní převážně, byly tam i jiné indikace k léčbě DOACy. Když se bavíme o těch nových lécích, tak je zajímavé si možná připomenout, jak se které medikamenty dlouho užívají. V podstatě inhibitory faktoru 10A se používají o něco více než 10 let. 15 let se možná používá dabigatran. Ty další léky jsou teda mnohem, mnohem starší. A když se podíváme do historie, tak je zajímavé, že obě skupiny přímých antikoagulancí mají vztah k objevům, které byly spojeny s proteiny, které byly izolovány z pijavek. Jak přímé inhibitory faktoru 10, tak i přímé inhibitory trombínu vlastně teda vznikly tím, že se zkoumaly bílkovinné produkty z těch živočišných druhů. Hirudín byl asi prvním antikoagulancem, který byl objeven, a postupně byla snaha vyrobit lék, který by byl neproteinové povahy a který by bylo možno podávat perorálně. Stejně tak se to týká těch přímých inhibitorů faktoru 10. A tam ten vývoj byl asi rychlejší teda než u těch přímých inhibitorů trombínu. Pamatuju, že ke konci mého studia byly přímé inhibitory trombínu tou jakoby nejnadějnější skupinou léků. Ximelagatran byl lék, který už vypadal před zhruba 20 lety jako lék, který se bude používat jako alternativa varfarínu. Rivaroxaban se vyvíjel zhruba tak od roku 1998 a je zajímavý, že je patentově chráněn až do roku 2024, což samozřejmě pro farmakoekonomiku má svoje důsledky a je určitě malá ochota řady lékařů předepisovat právě z tohoto důvodu. Apixaban, tam jsou informace rozdílné, ale zhruba ta patentová ochrana bude také velmi, velmi dlouhá. Z těch původně proteinových struktur, které měly
kolem 120 aminokyselin se nakonec vyrobily tyto proteinové perorálně podávané přímé inhibitory faktoru 10A. A pokud se podíváme teda na to, co zajímá nefrologa, tak to je renální eliminace, která je teda, řekl bych, nejpříznivější u apixabanu. Na druhou stranu renální eliminace není to jediné, co ovlivňuje farmakokinetiku těch nových antikoagulancí. Takové stručné shrnutí. Apixaban se vstřebává podobně jako rivaroxaban zhruba z 65% dávky a rivaroxaban je značně ovlivněn příjmem potravy a pokud je podáván nalačno, tak je to vstřebávání značně sníženo. Co je ovšem nejpodstatnější, že tato farmaka se také metabolizují systémem cytochromu P450, a to izoenzymem 3A4 především, a jsou taky substrátem efluxní pumpy glykoproteinové, glykoproteinu P. A ten glykoprotein P ovlivňuje jednak vstřebávání ve střeve, jednak jaterní eliminaci a spekuluje se o tom, že může ovlivňovat i tubulární transport. Tohle podobné shrnutí toho předchozího. A já bych přikročil k tomu, co u těch preparátů typu přímých inhibitorů faktoru 10A je nejdůležitější. To znamená, jak se zorientovat v lékových interakcích. Takže léky, které velmi významně zvyšují účinnost těch inhibitorů faktoru 10A, jsou především inhibitory glykoproteinu P a současně to jsou silné inhibitory cytochromu P450. A to jsou teda jednak léky, se kterými asi tolik nepřijdeme do styku. Jsou to jednak antivirotika podávaná na HIV infekci, potom antivirotika, která jsou proti hepatitidě C a pak jsou to azolová antimykotika, některé makrolidy a také vaptané jakožto inhibitory antidiuretického hormonu. Střední až významné zvýšení účinnosti může být ze dvou důvodů. Můžou to být látky, které kombinovaným efektem působí na glykoprotein P, a současně jsou to mírné inhibitory cytochromu cytochromu P450 CA4 izoenzymu. A nebo jsou to přímo silné inhibitory tohoto cytochromu. Takže do téhle skupiny patří třeba amiodaron, zase řada těch makroidových antibiotik, cyklosporín, někde se uvádí, že je tacrolimus, potom řada kalciových antagonistů, azolová antimykotika, ale třeba tamoxifen, některá nesteroidní antirevmatika a tikagrelor, jakožto lék, který je podáván v kardiologii jako protidestičková látka, také samozřejmě látky, které jsou obsaženy třeba v grapefruitu. Co je rovněž důležité, že jsou léky, které indukují cytochrom P450 i tu glykoproteinovou pumpu, často v kombinaci, a to může teda ten efekt těch léků mimořádně silně snižovat a ten efekt může trvat až několik týdnů. Jsou to hlavně deriváty rifampicínu a pak také některá léčiva, která se používají k léčbě epilepsie, fenobarbital, fenitoin, karbamazepín a ku podivu naopak některá jiná antivirotika k léčbě HIV mají opačný efekt, že indukují teda ten enzymatický systém a snižují účinnost. Vypisuje se, že i dexametazon, třezálka tečkovaná, což je známý induktor těchto enzymů.
jak k tomu přistupovat. Tohle je kopie z mého oblíbeného webu, kde je popsán, jak prakticky postupovat u pacientů v léčbě antikoagulanci. Je vidět, jak významně se zvyšuje plocha pod křivkou při zhoršování renální insuficience, jak se prodlužuje biologický poločas a je zde uvedeno, za jakých okolností, kdy jsou, která ta farmaka ještě indikovaná, s jakou redukcí dávky. Může se to samozřejmě taky lišit i podle indikace, ve které podáváme ta antikoagulancia. U rivaroxabanu je to tady uvedeno, že ta renální dysfunkce může být relativně mírná a že při relativně mírné renální insuficienci by se rivaroxaban neměl podávat. Pokud jde o dabigatran, jakožto lék ze skupiny přímých inhibitorů trombínu, tak tam ty naše sympatie k této látce nejsou příliš vysoké a my se snažíme tuto látku nepodávat ani při mírné renální insuficienci. A doporučení z toho pracoviště, která vydala tyhle své vnitřní doporučení, že i renální funkce redukovaná na 50 ml za minutu je kontraindikací k podání dabigatranu. Tohle je práce, která se zabývá spíše experimentálním podáním apixabanu pacientů na dialýze. A je to relativně zajímavé, apixaban, který byl podáván v dávce dvakrát denně 2,5 mg, odpovídá plochu pod křivce dávce dvakrát 5 mg, u nemocným se zachovalo renální funkcí. A podle těch jejich závěrů apixaban podávaný 2x5 mg u dializovaných vede k supraterapeutické expozici. Co je zajímavé, že je potřeba počítat s kumulací toho léku od začátku léky do ustáleného stavu a proto ten odběr krve k určení hladiny léku by měl být až za několik dní od zahájení podávání toho léku. A hemodialýza v podstatě neovlivňuje zásadně hladiny toho léku. Tady jsou ty nejnižší údolní hladiny i špičkové hladiny, jak se teda vyvíjely v průběhu těch 8 dnů. Víceméně ta hladina byla zdvojnásobena u měření jak teda před podáním, tak v špičkové hladině. Podobně vypadala i plocha pod křivkou. Tenhle graf ukazuje, jak se teda liší ty hladiny léku u dávkování 2x2,5 mg a 2x5 mg, tak je tam poměrně významný rozdíl. Ten graf není asi úplně přehledný, možná, že nějaké sloupce by byly lepší, ale je vidět ten rozdíl v těch hladinách při tom dávkování. Tady je vidět, jak se hladina apixabanu vyvíjí v průběhu hemodializační procedury. Podobné výsledky farmakokinetické studie u dializovaných pacientů byla v té předchozí práci popsána, že rivaroxaban podávaný 10 mg jedenkrát denně odpovídal dávce 20 mg, který byl podáván teda těm zdravým dobrovolníkům. A rovněž tam není eliminace hemodialýzou a není přítomná ani akumulace po opakované dávce, což je rozdíl proti apixabanu. Takovou metodou, která se myslím příliš nepoužívá ani v literatuře, o tom není příliš zmínky nebo málo informací, tak je monitorace hladin. My je relativně dost využíváme a myslím si, že
je to něco, co by asi mohlo mít do budoucna perspektivu. Ta monitorace, ten způsob se dá samozřejmě nějakým způsobem rozdělit, ale to asi není podstatné. Ty elektivní důvody k monitoraci jsou především renální dysfunkce a významné lékové interakce. Myslím si, že i významná může být extrémní hmotnost, ať už příliš malá nebo příliš velká. Toto byla jedna z těch studií, která je poměrně nová z loňského roku, sbírala data o monitoraci DOAKů v řadě nizozemských nemocnic a vyšlo jim to, že tam, kde byla jasná indikace k té monitoraci, nebyla to jenom kontrola léčby u těch nekomplikovaných nemocných, tak minimálně v 50% to vedlo k úpravě dávkování. Takže vidět, že asi to měření hladin by mohlo mít smysl. Pokud jde o to, jaká jsou teda ta cílová čísla těch hladin, tak je to vlastně vždycky vzato jenom z těch úvodních studií, kdy byla ta nová antikoagulancia podávána ex post, se měřily hladiny. Takže ten rozptyl je poměrně značný, liší se to podle dávkovacího schématu, liší se to i podle indikace, ty hladiny u nemocných, kde to bylo z indikace prevence cévní mozkové, ischemické cévní mozkové příhody, tak ty hladiny byly vyšší, protože šlo asi o komplikovanější a polymorbidnější nemocné. Myslím si, že těch řekněme čísla, které představují medián, bychom se asi měli zhruba řídit v tomto rozmezí. Nevím, zda je výhodnější, to jsem nikde nenašel, měřit spíš tu špičkovou anebo tu údolní hladinu léku, ale asi z hlediska poznání toho efektu je lepší ta špičková hladina, ale naráží to na to, že je potřeba správně načasovat měření hladiny. To je podobná tabulka a tak ke zjednodušení ta špičková hladina by se měla měřit zhruba 3 hodiny po podání dávky. K přímým antikoagulancím taky patří fondaparinu. Zažili jsme v poslední době, že byl relativní nedostatek nízkomolekulárních heparinů, které se vyrábějí vlastně ze zvířecích produktů z prasečích střev. A v podstatě fondaparinu by mohl nahradit nízkomolekulární hepariny, ale v renální insuficienci se fondaparinu nepoužívá, protože je kontraindikován, ale domnívám se, že by bylo teoreticky možné fondaparinu podávat podobným způsobem jako nízkomolekulární hepariny se stanovováním účinnosti podle anti-10A, ale je k tomu potřeba si vytvořit nějakou vlastní laboratorní metodu a vytvořit teda kalibrační křivky, ale zatím se to asi nikde na světě nepoužívá. Mimochodem fondaparinux je asi dvakrát levnější, než jsou nízkomolekulární hepariny. Je to lék, který není závislý na těch živočišných zdrojích a je vyráběn synteticky. Jenom pro zájemce, toto je stránka univerzity v Seattlu, která teda má za úkol informovat o nejrůznějších antikoagulancích, o komplikacích léčby, o antidotech a podobně. Myslím si, že to je užitečná stránka a já jsem ji objevil spíš jako stránku, která teda mě nejprve vedla k guidelinům, jak vést léčbu warfarinem. Ale je tam řada dalších užitečných informací. No pokud jde o nová antidiabetika, o tom bude
příští, nebo nevím, jestli příští týden, seminář diabetologů. A ta nová antidiabetika jsou látky, které mají mimořádnou perspektivu. Žádný jiný obor patrně nemá tolik nových medikamentů, které by mohl svým pacientům nabídnout, a máme i my, pracující teda mimo diabetologii, a prospěch z toho, že se tato nová látka začala užívat, protože významně ovlivňují i nediabetiky, zvláště v kardiovaskulární mortalitě, ale i v progresi chronického onemocnění ledvin. Nezařadil jsem do těch nových antidiabetik glitazony ani karbózu, což už jsou látky staré 30 let. I ty novější antidiabetika už teda jsou nějakou dobu na trhu. My, nediabetologové, používáme teda inhibitory dipeptidyl peptidázy 4, protože to obecný internista psát může. Ten enzym byl objeven už před více než 50 lety, před asi 55 lety, a první gliptín byl schválen v roce 2007. Analoga GLP jsou látky, které se používají taky tak od roku 2005 zhruba, syntetizovány byly teda někdy v 90. letech. Izolace GLP-1 se datuje rokem 1986. A glyfozíny jsou látky, které mají taky poměrně starou historii. Ten sodíko-glukózový kotransportér, který je těmi glyfozíny ovlivňován, byl objeven v roce 60 a první publikace sice amerického autora byla v českém periodiku, a ten koncept těch kotransportérů vlastně vedl k jednak konceptu rehydratace, k vytvoření nových antidepresiv a především teda k podávání nebo k syntéze glyfozínu, když teda ten první glyfozín byl fluorizín, což byla látka, která byla objevena už v 19. století a inhiboval teda oba ty sodíko-glukózové kotransportéry. Dapagliflozin je schválen v roce 2012 a kanagliflozin v roce 2013. Samozřejmě, že ty moderní léky jsou jenom součástí komplexní léčby, která je společná jak diabetu, tak chronickému onemocnění ledvin. Tohle je obrázek z guidelineu pro léčbu diabetu u pacientů s chronickým onemocněním ledvin. Nejsou tady ku podivu uvedeny ty další teda novější antidiabetika. Ta doporučení preferují velmi pozvolné zlepšování kompenzace, a i ten cíl kompenzace by měl brát ohledy na polymorbiditu u nemocných, kteří jsou, řekněme, jinak velmi zdraví a nemají žádné komorbidity, tak podle toho našeho hodnocení glikovaného hemoglobínu by měly mít zhruba 48 milimolů na mol glikovaného hemoglobínu, a u těch nejpolymorbidnějších by to mělo být kolem 65 milimolů na mol. Takže tam je významný rozdíl v tom, jaké jsou ty cílové hodnoty. Jenom stručné shrnutí, proč tu kompenzaci pomalu a pozvolně, protože se tam může zvyšovat kardiovaskulární mortalita, to diabetologové tyhle studie dobře znají, Accord a Advance. To je tabulka, která ukazuje, jaké další příznivé efekty na onemocnění ledvin mají ty novější antidiabetika. A nejlepší efekt mají právě glyfozíny, které ovlivňují albuminury, ovlivňují renální,
ztrátu renální funkce. Agonisté GLP-1 jsou látky, které ten efekt mají rovněž vyjádřený, ale v menším rozsahu, a gliptiny v podstatě tento efekt nemají. Mohla by nastat otázka, proč teda ty gliptiny předepisujeme. Gliptiny jsou poměrně bezpečné, nemají žádné závažné život ohrožující komplikace a můžou se podávat i v pokračujících stádích onemocnění ledvin. Když jsem si procházel to, jak UpToDate doporučuje léčbu cukrovky po transplantaci, tak v podstatě jsou gliptíny a sulfonylmočovinové preparáty preferovány. Bigvanide ani GLP-1 analogy se tam příliš nedoporučují. Bylo spíše překvapující zjištění. Ty GLP-1 agonisti se mohou podávat i do relativně pokročilého stádia onemocnění ledvin, dulaglutid až do vlastně hranice mezi CKD 4 a 5, ty ostatní teda do hranice CKD 3, 4. No, u některých nejsou data. Jejich efekt, kromě teda toho ovlivnění kardiovaskulární mortality a možná progrese renálního onemocnění, je efekt na snížení hmotnosti. Tady je jenom pro zajímavost vidět, jakým způsobem jsou ty GLP-1 analoga konstruované. Jsou to látky, které mají zaměněnou aminokyselinu v místě, kde ta dipeptidylpeptidáza je štěpí a výrazně zkracuje jejich biologický poločas. Potom se ještě dávají různé substituce k té molekule, ať už proteinová substituce nebo mastná kyselina nebo i imunoglobulín či albumín. Těch studií u těch analog GLP-1 je málo a zatím teda nebyl teda zkoumán aditivní efekt z glyfozíny. A jak jsem řekl, tak ten příznivý efekt by mohl být v ovlivnění obezity. Pokud jde o použití právě v transplantaci, tak těch dat je také poměrně velmi málo. Jsou to jednotlivé malé studie a ty GLP-1 antagonisti měly efekt příznivý na kompenzaci, ale ku podivu v těch studiích, která nevedly k redukci hmotnosti u transplantovaných nemocných. A glyfozíny, tam jsem našel pouze 3 studie, které posuzovaly efekt glyfozínu u transplantovaných nemocných. Ty efekty byly v podstatě příznivé, nežádoucí účinky, relativně malé. A nevím, proč autoři v UpToDate k tomu mají takový rezervovaný vztah k tomu podávání. Je tam snaha nějakým způsobem se vyhnout dehydrataci nebo nějaké protrahovanější hypotenzi, nevím, nebo močovým infekcím, nejsem si jist, jaký tam je ten hlavní důvod. Takže to jsou dvě podobné studie, které víceméně vyšly u těch glyfozínů a transplantovaných nemocných podobně a příznivě. No a pokud jde o progresy chronického onemocnění ledvin, tak ty imunologicky podmíněné glomerulopatie se sice léčí imunosupresivy, ale ten efekt té léčby imunosupresivy nebývá vždycky příliš pozitivní. Je tam množství nežádoucích účinků. Za ty roky lze sledovat výrazný posun ke zdrženlivějším užívání imunosupresiv. Nejtypičtější to je IgA nefropatie. A je snaha samozřejmě maximalizovat ty nefroprotektivní postupy. Do téhle skupiny patří i podávání teda glyfozínu. Jistě bude mnohokrát ještě citovaná ta studie DAPA-CKD, kde ty efekty byly mimořádné. Byly tam zařazováni teda jedno pacienti s diabetem i bez diabetu a cílem bylo
posoudit sdružený cíl, kde teda ten kompozitní cíl byl snížení nebo poklese renální funkce o 50%, konečné selhání ledvin a kardiovaskulární mortalita a mortalita z renálních příčin. A ty výsledky jsou jaksi velmi, velmi povzbudivé, protože to hazard ratio podávání u toho primárního outcomeu bylo 0,61 a u těch dalších podobné, to se týká jenom čistě kardiovaskulární mortality a případně smrti, takže ty výsledky jsou mimořádné. Tady jenom vidět zhruba, jak se vyvíjela teda hodnota clearance a v průběhu podávání glyfosátu. Ten pokles renální funkce byl teda mnohem pomalejší u lidí, kteří dostávali dapagliflozin. A specifickou skupinou byli právě pacienti s IgA nefropatí, to byla analýza těch dat u pacientů s touto diagnózou a ty efekty, pokud se posuzovala hazard ratio, byly ještě daleko lepší než u té celé skupiny z té studie DAPA CKD. Takže určitě to budou léky perspektivní i pro nás. Problém může být s předepisováním, protože určitě pojišťovna jednak bude nákladní lék nějakým způsobem restringovat a jednak i lékaři samozřejmě se budou zdráhat asi poměrně nákladní lék každému podávat, ale výsledky těch studií jsou velmi povzbudivé. Děkuji za pozornost.